příprava měla dvě části. Samozřejmě tam byla ta příprava na suchu, kde proběhlo všechno naprosto bez problémů. A pak jsme začali před závodní období, to znamená konec července, celý měsíc srpen, takže tam už jsme dávali dokupy ty formace, hráli jsme přípravné zápasy. Co se týče těch přípravných zápasů, tak samozřejmě pro nás jsou důležitý teďka ty poslední zápasy, kdy směrem k soutěži se nám podařilo dvakrát vyhrát, to mužstvo dostalo klid a dle našeho názoru si všechno sedá. Máme spoustu nových hráčů, máme velký jména a samozřejmě jsme rádi, že ten konec přípravy už nás zastihl v takové formě. Kdybychom samozřejmě chtěli tu formu ještě vylepšit, ale chtěli bychom vstoupit dobře do sezony. Co se teď týče těch cílů, tak samozřejmě my jako Kometa jdeme do sezony s velkou pokorou k soupeřům a respektem. Je tam 14 celků, který se budou rvát o nejvyšší příčky. My samozřejmě víme, že jsme hodně posílili. Majiteli a trenérovi hlavnímu Liboru Zábranskému se podařili přivést velký jména. My budeme chtít samozřejmě hrát co nejvýš, ale je to sport, nebudeme dělat velké prohlášení, spíš než vydávat velkou by prohlášení, budeme chtít dobře pracovat, budeme chtít hokejem bavit jak sebe, tak diváky a samozřejmě budeme chtít vyhrát. My jsme samozřejmě hrozně rádi, že se nám nejen v těch přípravných zápasech, ale i do sezóny už rýsují sestavy místa pro hráče, kteří jsou juniorského věku nebo dokonce dorosteneckého věku. Takže z mé strany určitě velká spokojenost. Myslím si, že těch hráčů je víc než třeba jenom ty dva, který naskočili včera, nebo vlastně tři. Počítat ještě Dymáčka. Těch hráčů je víc, máme hráče v Třebíči, máme hráče v Přerově. Teďka někteří začnou v juniorském týmu tady Komety, takže těch hráčů je tam docela dost. A z mého pohledu úplně ideální konstelace toho, že tady jsou velice zkušení hráči a můžou těm mladším pomoct v rozvoji. A zatím to tak vypadá, tak věřím, že to bude pokračovat a že ti mladí dostanou ten prostor a samozřejmě si ho i zaslouží, aby to nebylo jenom proto, že jsou mladí, ale věříme, že do toho týmu patří a doufáme všichni, že během té sezóny se budou ještě pořád lepšovat. Připravil začátek ty přípravy na tom ledě. Se odvíjelo to, že se zkoušely různě útoky a první část toho ledu bylo zaměřena na fyzickou kondici. Času nějakým způsobem to vykrystalizovalo ve složení těch pětek a před koncem té soutěže už jsme se dopracovali k tomu, jak bychom chtěli hrát a začít tu ligu. Ty poslední zápasy se nám výsledkově povedly a to bychom chtěli stavět a taktiky a toho herního projevu přesunout do té ligy, která vlastně začíná v pátek.